Hned 1. září roku 2014 nastoupily tisíce dětí do prvních tříd základních škol. Nejen tak ledajaké přivítání prvňáčků si však přichystali na základní škole v Kamenné ulici v Aši. Než se děti rozešly do tříd se svými novými spolužáky a třídními učitelkami, čekalo je pasování od krále a královny. Nově školou povinná dítka tak byla barevně rozlišena a ošerpována podle tříd. Silný ročník téměř neumožnil všem rodičům a rodinným příslušníkům přihlížet slavnostnímu ceremoniálu. Tělocvična praskala ve švech. Na úvod promluvila ředitelka školy Eva Horáčková. Pozván byl i ašský místostarosta Pavel Klepáček, který popřál příjemné studium na škole, kterou sám navštěvoval. Poté už si paní učitelky Sirovátková, Nuzhartová a Havlíčková rozdělili děti, aby mohli společně s nimi přísahat na školní řád a slíbit čestné chování. Děti si po prvním dni ve škole odnesly jak pomůcky, tak balónky a zcela jistě spoustu zážitků.